Tak, a je to tady. Jsem tady zpátky s pokračováním slíbeným mého okénka, protože již máme 25. Takže mám tady připravený dopis Ježíškovi. Pokud vy ho nemáte, já vám ráda pomůžu, poradím. Z jednoho prostého důvodu, protože až 90% rodin vždycky najde pod stromečkem něco z kosmetiky. Tak proč ne ode mě? Tak jdeme na to. Chtěla jsem hlavně připomenout vlastně ty parfémy nebo ty vůně, které my máme. Teďko je aktuálně novinka na trhu, takhle krásně zabalená, to znamená, dáme jenom mašličku a je super dárek s tím, že je tam nádherná vůně, která je popsaná v té krabici a věřte mě, že líbí se každému. Komu jsem jí zatím prostě dala odzkoušet. K tomu je právě v tom balení suchý olej na tělo. Naprosto luxusní záležitost. Po koupání se s tím teďko pořád mažu a krásně to vydrží. Tělo je hebké, nádhera, opravdu luxus. Co dále? Vůní máme nepřeberné množství, jo. Já tady vypíchnu jen ty takové ty nejprodávanější. Love Firstly, Lotus Bambus, hodně frekventovaná záležitost a parfém, který opravdu je francouzský parfém, naprosto úžasná vůně, používám ji od podzima do jara. Na co nesmíme zapomenout, tak jsou samozřejmě muži. Luxusní vůně a patří to do té starostlivosti pro ty chlapy. Tak pro starší nebo náročnější klientelu, tak každopádně, nebo pokud rodina potřebuje větší výživu, tak každopádně nádherná sada Ripérová, kde je noční, denní krém, oční krém, super sérum a tak dále. Potom každopádně patří do té aktuální péče sada Super Sér, která řeší vlastně všechno, jak hydrataci, tak pigmentové skvrny, tak vrásky, které se nám samozřejmě tvoří a tak dále. Takže neváhejte se na mě obrátit, jinak každopádně budu se snažit co nejvíc vás oslovit a připomenout se, že ráda pomůžu tomu Ježíškovi. Ahoj.